Tak kde je ten rychlej? Porozumění na nejvyšší úrovni. Snad si ještě stihnu dát kávu. Můj tajný tip je marézy. Ve skle a s praktickým uzávěrem. S marézy je moje káva krémová a lahodná. A teď už to vědí všichni. Když kávu, tak jedině s marézy. Co udělat pro krásnější vlasy? Kupte si Libar originál v novém obalu a vyzkoušejte jeho jemnější rozprach, díky němuž se lak z vlasů snadněji smývá. Pro váš každodenní účes nový Libar originál. Kvalita vzrůstá, cena zůstává. Špičková technologie, nízké provozní náklady, kvalitní servis a legendární spolehlivost. Chytrost nejsou žádné čáry. Nic není nemožné. Toyota. Nestrkejte se, děti. Úsměv. Úsměv. Řekni sír. Vonk! Vonk. Dobré síry z Holandska. Je, Diana, mami, můžu vést já? O, Diana! A o polovinu méně tuku než běžné máslo? A žádný cholesterol. Za to spoustu vitaminů A a E. Báječně se hodí do pomazánek. A má lehkou a lahodnou chuť. Je prostřená. Diana, zázrak studené kuchyně pro vás i vaši peněženku. CCS. Ptáme se opět řidičů na zkušenosti s kartou CCS. Stavíme po celých Čechách i na Slovensku a s kartou CCS můžu platit prostě všude. Nebylo mi příjemné vozit peníze, ale z CCS už nemám strach. Denně odstěhuju 3 domácnosti a pak není čas na složitý papírování. CCS to udělá za mě. Kartu CCS bezpečně chrání kód PIN. Na další výhody CCS se zeptejte u své pumpy. CCS, ta platí. CCS. Velmi vtipné, Frede, nemůžeš si už konečně vymyslet něco nového? To už je lepší. OK, a teď mi ukaž palubní desku. Co je to tu za hluk? Hluk? Myslím, že jsi zase hrál s počítačem. Ne, s autem. To je neuvěřitelné. Co jsou moji rodiče schopni udělat, aby ode mě dostali Ben? A co je to Ben, kolego? Přece mléčný nápoj několika chutí. A je klid. Mléčný nápoj Ben a je klid. Černýho papíru, parfémy, svůň alžíru, nohy má,
můj smysl je tady a vlastně není. Pravého muže poznáte podle vůně v denim. Zvláště o Vánocích. Tak kde je ten rychlej?